Příjemné chvíle u monitorů a televizních obrazovek všem divákům internetové televize Cesty k sobě. Mým dnešním hostem už podruhé je Ondřej Horký. Dobrý den a děkuji za pozvání. Vynechal jsem titul, že jo? To nevadí. A dneska tady nejsme přes tituly, že? Přesně tak. Já bych jenom trošku zhrnul těm, kteří neviděli první díl našeho povídání, tak hodně to bylo o tom, že existují bytosti, kterým říkáme černé nebo démoni, kteří ovlivňují náš život a mnozí o tom vůbec nemáme ani tušení. Máme pocit, že to manželství nám zkazila tchýně, že ten dům se kazí, protože je to počasím. A přitom to právě může být vlivem těchto bytostí a expertem přes tyto bytosti je právě Ondra. No, úplně za experta bych se nepovažoval, ale řekněme, že k tomu mám hodně blízko. A s těma bytostma komunikuju, pracuji a ať se to pro některé může zdát prostě nepochopitelné, tak pořád jsou tu nějaké bytosti, jako jsou ptáci, ornitologové pracují s ptákama, tady s těma věcma, nebo savci. Takže řekněme, že k tomu mám hodně blízko. Daly by se tyto bytosti rozdělit do nějakých kategorií, buď to podle síly působení nebo podle lokálního působení? Určitě tam těch rozdělení může být, jakoby, řekněme, kvanta, ale asi spíš podle síly, kdy vlastně taková ta nejnižší skupina jsou takzvaní diskarnáti, to jsou opravdu jenom zbytky energií nebo respektive takové malé housenky, tak si to můžete představit, které prostě docela na vás ulpívají. Už jenom tím třeba, jak přemýšlíte, jak komunikujete, kde se v jakém prostoru pohybujete, ale pak už se bavíme třeba i o silnějších, menších třeba démonech, kteří prostě jakoby jsou z jiných světů, nebo respektive tady z toho temna, až po ty nejsilnější, kdy vlastně opravdu se můžeme bavit o velkých bytostech, které jsou nepředstavitelné pro nás, ale jsou taky jakoby rozdělení, kdy vlastně opravdu jsou to bytosti, a kdy jsou to uměle vytvořené stvoření prostě od jiných jakoby bytostí, které mají třeba za úkol právě tu špinavou práci od těch jiných. Všichni, kteří jsme viděli Konstantina, já myslím, že každý divák viděl film Konstantin s Kino Reevesem, tak jsme tam slyšeli, že existuje nějaká rovnováha mezi světy, takže jak je možné, že ty temné bytosti jsou tady? A rovnováha existuje, nebo aspoň se říká, že existuje, a kde prostě světlo musí být zákonitě i tma, i když je to pořád jedna mince, která má prostě rub a líc. A proč tady vlastně jsou? Protože jsme si to vybrali my, vybrali si to oni a všichni jsme jakoby jedno, i když každý má trošičku jiný účel. Já třeba, řekněme, si dokážu pochopit, že třeba, nevím, vezmu kuřáka, že, nebo člověka, který dělá jakoukoliv činnost, ze které může být závislost, tak si sám postupně vytváří nějakou tu larvu, která postupně získává na inteligenci, zpětně ovlivňuje toho člověka, že jo? A může se ona osamostatnit pak? Málo kdy se stává, že se tady tahleta bytost jako samostatní třeba u toho kuřáka, protože je to něco jakoby houba, taková ta syntéza, kdy vlastně kuřák vyživuje tu bytost svým prostě přemýšlením, aktivitama, tím třeba, že kouří, nebo alkoholik, že prostě pije víc a víc alkohol, ale ta bytost, nebo respektive, když se oddělí, prostě zaniká, protože naraz jakoby, ona nemá úplně tady tenhle ten vlastní život, protože se bavíme o té nejnižší vůbec jakoby bytosti, která tady v tomhletom směru může být. Jo? Ta vznikla na základě našeho jednání a chování. Takže když někdo přestane kouřit, přestane ji vlastně vyživovat a ona časem zanikne? Nezanikne úplně, zůstává jakoby s náma, akorát třeba není aktivní. Ona vyčkává, oni jsou docela trpěliví, protože pro ně plyne čas úplně jinak, než pro nás, jako vnímáme my. Takže úplně nezanikne. Jo. Vyléčený vlastně alkoholik je pořád, řekněme, alkoholikem, i když prostě nepije alkohol a někde tam v pozadí vyčkává opravdu tady tahleta bytost na tu svoji příležitost, kdy se prostě může zase chytnout a začít prostě plně působit. U alkoholika je často vidět i nejenom teda tady ty larvy, ale i jiné diskarnáty, kteří byli ve svém životě alkoholiky a aspoň tímhle způsobem si prožívají přes toho alkoholika ty pocity, že jo? Přesně tak. Jsou to pozůstatky tady těch minulých třeba duší, kdy vlastně opravdu někdo tolik moc pil alkohol, až prostě jakoby umřel. a ten jeho čas vyměřený tady úplně nezanikl, jo, protože ho potřebuje nějak dožít, proto najde někoho podobného, kde vlastně se může skovat před někým takhleto, aby nebyl nalezený, protože přece jenom alkoholik rovná se skoro alkoholik, láska k tomu alkoholu je docela silná, takže tady se skovává a třeba dožívá ten svůj vyměřený čas. Takže ale i s tímhletím se dá prostě pracovat, kdy vlastně můžeme třeba otupit nebo zmírnit vlivy tady těch ostatních věcí. Neříkám, že energeticky dokážeme vyléčit alkoholismus, to asi úplně ne, protože na každém je, jak se k tomu prostě postaví, ale můžeme ho energeticky nakopnout k tomu, aby to snáze dával nebo se rozhodoval. No pak jsou bytosti třeba, nevím, jsem viděl v ložnici u jedněch lidí, stál duch, on už byl vlastně 3 generace v té rodině a 3 generace tu rodinu ničil, že jo? To je co za kategorie? O stupeň nebo o 2 vyšší? Můžeme to dát i o 3 stupně vyšší, to už jsou věci, kdy třeba rodina měla nějakou smlouvu s nějakou prostě astrální bytostí nebo jinou bytostí a tady ten duch třeba přetrvává pod nějakou smlouvou, s největší pravděpodobností to vždycky bývají smlouvy na 7 generací zpětně a vybírá si jakoby tu svoji daň. Jo, postupně krůček po krůčku zakrojuje, aby prostě ta rodina pro tu bytost nebo pro toho ducha něco udělala. Pokud to prostě nedá ta první rodina, tak on samozřejmě jde dál. Zase bude škodit další generaci, dokud nepřijde člověk, který ví a zjistí vlastně, o co se jedná a tuhle tu smlouvu prostě může vyrušit a prostě bytost ducha odvést tam, kam patří. A ono je vždycky vhodné odvádět bytosti do světla, protože tam je třeba taky nechtějí a automaticky je vrátí. Takže můžeme narazit na spoustu, řekněme, léčitelů nebo tady těchto věcí, kteří sice odvedou něco takového, ale zapomenou zavřít ten jakoby přístup zpátky k té rodině, neodvedou to tam, kam mají a ta bytost se prostě vrátí, protože tam někde nahoře ji nechtějí a potřebuje jít jakoby dolů. Jo, to už mistr Palan učil, že má člověk říkat vždycky, že se již můžou být poučeny, osvíceny, ale již se nikdy nesmí vrátit, že uzavřít to. Přesně. Takže, dobře, v domácnostech víme, že v té pohádky a různé pověsti je v ní hodně moudrá pravdy, tak říkali, že třeba v těch hospodářích byli nějací skřítkové, zlí, hodní. To je tak jenom pověst, nebo jsou to taky? Není to pověst, je to pravda, akorát dnešní doba technologie tomu úplně nenasvědčuje, ale skřítkové nebo tady tyhleti gnomové a podobné prostě bytosti existují. Je vlastně každý z nás máme nějakou podstatu, kterou prostě třeba dokáže jakoby vidět, zjistit u těch lidí a skřítkové nám prostě jakoby slouží. Když si vezmeme třeba teďka Harryho Pottera, vlastně domácí skřítky a Dobbyho, a není to úplně výmysl, opravdu tady jsou s náma, a slouží nám, ale tady už se bavíme opravdu, abyste někoho takového potkali, kdo má vlastního skřítka, tak musíte mířit energeticky hodně vysoko anebo hodně hluboko. Pro běžného člověka jsou tady tyhle bytosti neviditelné a neexistuje jako jen tak, že by s váma chtěli uzavřít dohodu, vždycky je to něco za něco. Samozřejmě existuje lidská hloupost nebo naivita a člověk si kolikrát tady mnohé věci způsobí sám. Tady v Česku třeba hodně v Podkrkonoší i v Polabí se duchařilo, že jo? To můžu, prostě je to pravda, ale není to jenom tady v těchto částech, je to víceméně napříč celou Evropou nebo respektive Českou republikou. Každý to minimálně jedenkrát chtěl vyzkoušet nebo nechtěl vyzkoušet, ale přece jenom tady tyhle místa nepřilákaly v minulosti tolik pozornosti, když se zkoušely prostě tady tyhle rituály, takže jsou energetická místa, kde pořád můžeme cítit a vnímat prostě ty stopy, řekněme, buď nepovedených nebo naopak povedených rituálů. A tady se vlastně přivlávaly duše zemřelých a nemohlo se stát při té příležitosti, že se tam nachomítl i nějaký duch? Ano, když se vlastně otvírá kanál do záhrobí, jako někteří prostě nazývají, tak otevřou prostě cestu, kde se vlastně může přichomítnout spousta jiných dalších prostě bytostí, ať jsou to démoni nebo jiné prostě menší bytosti, které rádi prostě škodí. Tak prostě můžou se svést tady touhletou cestou, ale samotná duše, když se přivolává, ne vždycky se to podaří, spíše opravdu potřeba zjistit, koho jsme to přivolali, protože každý má nějaký ten svůj prostě vývojový cyklus A kolikrát říká se, že karma je zdarma, respektive reinkarnace. Můžeme a taky nemusíme tomu věřit, ale je to tak, že opravdu každá ta duše potřebuje znova a znova zažívat některé věci, učit se a jeden život je na to strašně málo. Takže pak je otázka, koho jsme přivolali. No, už Franz Bardon varoval, že máme pracovat a volat jenom ty bytosti, na které máme. Že pokud jsme schopni s nimi buď to narovno, nebo mít navrch, tak jo. Ale pokud je obrácený, tak i zdánlivě hodné bytosti s námi můžou zatočit. Jo? Přesně tak. Vlastně bytosti světla mají nějakou energii, nějakou vibrační. A člověk, i když to myslí v tom dobrém slova smyslu a přivolá třeba archanděli, kteří už jsou poměrně dost vysoko vibračně, také nemusí ustát energeticky. To znamená, prostě začne na vás tlačit ta energie, to je jako když se začnete potápět do hloubky a ten tlak, čím jste hloubš, je větší a větší, protože ta energie prostě toho na vás působí. Takže i když je to bytost dobrá, ne vždycky prostě ji můžeme, jak se říká, vydýchat. No, navíc v univerzu je spousta bytostí, různých inteligencí, kterými absolutně nerozumíme, jsou mimo naše chápání a kontaktovat je opravdu zadělávat si asi na problém, že jo? Přesně tak, je spousta bytostí, které třeba nemají duši, jsou jenom, vypadají jako humanoidi, to znamená mají hlavu, ruce, nohy, vypadají relativně jako lidé, ale nemají emoce. To znamená, že prostě oni konají na základě nějakých naučených programů a je moc nezajímá, kdo je hodný nebo zlý. Prostě oni mají za úkol něco a to dělají. A vůbec se nemusíme prostě chápat, rozumět jim, co vlastně tím směřují, protože oni nechápou zase nás. Já bych se teď obrátil k channelingu, protože na internetu můžeme číst, ten channeloval Matku Marii, ten channeloval Ježíše, ten channeloval prostě kdekdo channeluje někoho tam nahoře. A myslím si, že většina těch věcí je špatně, protože pokud ten člověk má dispozici a vytvořil si nějakým způsobem kanál, tak právě mnohdy do toho kanálu, pokud mu to nevysvětil mistr, se mohou dostávat tady tyhle bytosti, že? Je to tak. Já vždycky, když třeba jakoby čtu nebo poslouchám někoho, kdo channeloval, tak si první vůbec ověřuji, na kolik procent je to opravdu čistý channeling a pravdivý. Dělám to přes vyšší já, kdy vlastně se napojím, zjišťuju, kolik těch informací v tom je tom skutečných a pravdivých, protože spousta lidí si myslí, jo, tak jsem napojený, kdo ví na koho, kdo ví vůbec kde taky a potom jakoby čte. Dost často se stává, že vlastně každá věc nese nějakou informaci a někdo se může napojit na knížku, která ve vedlejší místnosti něco málo z toho přečíst a takhle to prostě je a takhle je to prostě svaté a věří tomu. Takže vždycky pozor na to, nacítit se, zjistit, jestli opravdu ta informace je správná, ale taky si hlavně hlídat ten kanál a než něco vypustím, řekněme, do světa, protože lidi dneska rádi poslouchají tady tyhle ty věci, zajímají se o to, nakolik je opravdu ta informace pravdivá a radši se napojím po druhé, po třetí, abych měl jistotu, že to tak je. No já vlastně na začátku channelingu, když se obracím, tak musím cítit tady v srdečku příjemné teplo, pak vím, že jsem napojený na dobré bytosti, protože tohleto ty černé neumí. Jo? Ty lásku nejsou schopné reprodukovat. Že? To je ten obrovský rozdíl. Přesně tak. No. My jsme teď probrali takovou, bych řekl, teoretickou část. Ještě některé bytosti, které jsou momentálně aktuální, si necháme později, ale každého bude zajímat, za prvé, jak zjistí, že teda jeho život ovlivňují nějaké tyhle bytosti, jednak jeho životní prostor, jednak jeho samotného a co s nimi. Takže jak to poznat nebo nepoznat, v dnešní době je to hodně těžké, protože tady máme spoustu elektrosmogu, který na nás nějak působí, ale dost často se stává a to můžete prostě vnímat vždycky tím, že se začne spousta věcí třeba kazit. A vlastně se to v té materiální rovině, kdy začne vám prostě odpadávat často hrneček z ruky, pračka, která je úplně nová, se začne kazit, odpadávat víko a podobné věci, ale i sami se začínáte vnímat takovou tu tíhu, jak kdybyste byli pod dekou, že na vás někdo prostě z dálky mluví. A dost často se mi stává, že vlastně lidi popisují, že mají prostě takové nutkání někoho vidět, jak se říká, v koutku oka. A když se zatím podívají, tak tam nic není, ale v tom koutku oka tam prostě něco je. pokud to není ječné zrno zrovna, tak to je docela taková ta typická známka toho, že opravdu s náma nebo v nás je nějaká tady tahleta bytost. Samozřejmě katolická církev má na to určené lidi, exorcisty, a v podstatě farář nebo kněz, který by bez toho, že by měl souhlas k exorcismu to dělal, tak s ním zatočí církev, že čili jsou na to specialisté. A vím, že na Jižní Moravě je jeden, o kterém se říká, že je teda dobrý, ale moje zkušenost je taková, že já pokud jsem teda dělal exorcismus volal jsem bytosti, řekněme, archanděli, mistry na exorcismus, tak někdy mi to nezafungovalo a až od tebe jsem se dozvěděl, proč. Čiže tam musí být taky trošku ta druhá strana, že jo? Přesně tak, protože pokud chceme dělat exorcismus, nebo respektive odvádění, buď při vtělených duší, nebo právě těch jiných bytostí, měli bychom vědět, kdo to je, proč tady je a jestli vůbec je dovoleno jakoby ho odvést, protože i každá bytost třeba s náma je z nějakého důvodu, aby jsme mi něco pochopili, ale z drtivé většiny jsou tady proto, aby škodili, ale ne třeba z vlastní vůle. Někdo je na nás poslal, uřknul nás, nebo prostě slesal kletbu, že se nám nebude dařit, nebo prostě vytáhl jakoukoliv potvoru z podsvětí, tak a teď mě budeš sloužit, budeš škodit tady tomu a tomu, no a potom jsou právě ty smlouvy, kde vidíme toho ducha třeba v té místnosti, v té ložnici, protože v minulých životech jsme něco takového prostě udělali, máme tu smlouvu a tím pádem je potřeba vždycky tady tohleto pročistit, ale hlavně znát ten důvod, proč a hlavně vidět taky, kam posíláme tuhleto bytost, když ji prostě odvádíme. Ne každá bytost prostě směřuje a musí směřovat do světla, ale jsou bytosti, které taky musí jakoby zpátky do té temnoty. No ale to s tím musíš mít nějakou dohodu. Dohodu nebo prostě umět se jakoby na ně napojit, vykomunikovat tady tyhle ty věci. A ano, ten člověk musí být schopný se pohybovat, řekněme, v té temné straně, v tom podsvětí, aby prostě věděl, jak tam to funguje nebo nefunguje. A ne ani tak dohodu, jako spíš silné ochrany. Jo. Když se mi právě stalo, že třeba na tom člověkovi byla nějaká bytost, a zhora přišlo, že se mám odsunout, že ne úplně odvést, protože kdybych je odsunul, tak přijde někdo silnější, že jo? Takže, dost často se to právě stává, kdy spousta lidí jakoby chce odvést tuhletu bytost, ale ta bytost je tady právě z nějakého toho důvodu, aby nemusí třeba tuhletu generaci, ale tu další budoucí něco naučit. A nebo naopak v té rodové linii je někdo, kdo prostě bude mít potom tu sílu, aby sám odvedl tady tuhleto bytost a zrušil to. Proto se někdy jakoby jenom odvádí, nebo respektive upozadňuje, aby neškodila tolik, jako má, protože ne vždycky je dovoleno třeba s bytostí pracovat nebo ji odvést pryč, protože je tady třeba na nějaký skok, aby ta dotyčná osoba si něco naučila, něco pochopila. Já třeba, co se týče některých těch loupežníků, tak volám Lady Astreu, která má na to příslušné nástroje a vlastně umí s nimi pracovat, protože to není jenom o tom chytit, nebo protože oni si umí schovávat, maskovat, že jo. To by vlastně člověk nezvládl, takže tady lidi. A na ty odvádění duši, prosím, archanděla Azraela. Přesně tak. Jo? Azrael je můj poměrně zajímavý, i taky průvodce, se kterým často pracuji. A ten je na tady tohleto specialista, ale je to opravdu o tom, že člověk, když jde něco takového dělat, musí být na to připravený, jednoznačně naladěný a musí mít prostě sebou ty, nebo aspoň jednoho průvodce, který ho prostě energeticky dokáže zaštítit předtím, než aby dotyčná bytost začala prostě útočit i na samotného, řekněme, exorcismu nebo toho člověka, který se o to pokouší. Ne vždycky to dopadne dobře, protože na nás bytost může zjistit, aha, tady tahleta bytost je pro mě energeticky zajímavější, tak přeskočím na ní. Kromě těchto bytostí potkal jsem se taky s energiemi, které byly vyprodukovány sektami některými, a i sektami, které pracovaly na základě technologií vědecky, a to bylo velice těžké s nimi pracovat. No a teď v poslední době se nám tady hodně rozmohly potvůrky, které jsou, jak řekl, pozůstatky po mimozemšťanech, že je to tak? Přesně tak. Jsou to prostě bytosti, které tady s náma byly už dávno před naším narozením. A teď se prostě děje velká změna vůbec na planetě Zemi. Spousta věcí je jiných, změní se, převibrovává se celá vlastně planeta a spousta těchto bytostí, řekněme, vyšších vibrací, než jsou lidé, ale nižších, než je opravdu světlo a láska, tak museli opustit vlastně planetu Zemi, protože už by tady pro ně nebylo bezpečno, ale nechali tady svoje prostě technologické výtvory, svoje věci, které naráz jakoby nemají toho svého pána a neví, co mají dělat. Některé ještě pořád spí a doufejme, že opravdu budou spát až do konce skonání tohoto světa, ale některé prostě jsou aktivní a jelikož nemají svého pána, tak dělají to, k čemu byly vlastně naprogramovány, za jakým účelem byly stvořeny. Nejsou to bytosti, řekněme, živé, jsou to opravdu umělé bytosti naprogramované k něčemu. A na základě toho vlastně začali škodit, jak se jim zachce. Dříve to totiž bylo cílené, tady tenhle ten ví moc pravdy, tak někoho pošleme, aby ho zlikvidoval, nebo mu škodil minimálně, aby to nebylo tolik nápadné. Tenhle zase se prostě nepohodl s naším šéfem. Ale dneska je to náhodné. Prostě tyhle bytosti si vybírají lidi, kteří jsou, řekněme, na vzestupu vibračním, ale nemají ještě tolik té vibrace, aby je ochránili, takže se prostě na ně přisají a snaží se jim prostě škodit. Protože k tomu byli vytvořeni. Někdo si může říct, proč já, proč ne on. Oni nemají důvod, proč ty nebo proč on. Prostě seš na tom, jak seš, byl si nejbližší, tak budeme škodit teďka chviličku tobě. Dokud tě nevycucáme a nezničíme, pak budeme možná dál. Právě, že byl třeba pokoj, ve kterém jich bylo 5 nalepených na stěnách, prostě číhali, čekali. Čekali, protože ten člověk, který třeba jakoby se učí, zrůstává jakoby energeticky nahoru, ale ještě pořád není jakoby docela dost silný, tak vyzařuje nějakou tu energii ven, protože ji třeba neumí zamaskovat. Jo? Jak se říká, svítí prostě na ten venek a tady tyhle bytosti to vycítí. Jo, že je to prostě takový, jako můra jde za světlem, tak vlastně tyhle bytosti následují toho člověka k němu domů a tam prostě na něho čekají, kde nejlépe prostě v noci můžou škodit, protože přes den přece jenom se hlídáme, jsme nějak jakoby chránění, ale jakmile usínáme, jdeme do takového toho stavu, kdy prostě vypínáme, můžeme astrálně třeba odcestovat nebo prostě jenom odpočíváme a naráz jsme bez takové té pomyslné ochrany. Jo, proto na nás třeba čekají až do noci, kdy můžou začít prostě fungovat. Jaké jsou symptomy, aby diváci třeba, pokud by je něco jako potkal, podle čeho poznají, že mají tyhle potvůrky na sobě? Hodně těžko se to poznává, ale je to spíš taková ta únava, velký útlum toho člověka. Energeticky se tak cítí jako hodně zvláštně, tak jako, že by pořád spal, ale ne vždycky to musí být tady tyhle bytosti. Tak jak už jsem říkal, Země prochází nějakou změnou, takže můžete být jakoby spousta jiných věcí, než přímo tady tyhle bytosti, takže se to nedá úplně jednoznačně určit. Naopak je dobré se třeba zeptat někoho, kdo se tomu věnuje, aby se jakoby energeticky podíval na ten prostor a zjistil, jestli je to opravdu spíš jenom energiemi, anebo jsou to právě tady tyhle bytosti. Zatím neznám jednoznačný fakt toho, že by 100% dneska přišel někam a řekl, tak tady je jich prostě 10, 15 nebo 1, anebo jsou to pouze energie toho daného člověka. Oni jsou asi velcí a králík, že jo, v průměru. A řekněme si, když jsou to umělé bytosti, mohou na ně bytosti světla? To je právě ten problém. Nemůžou. Nemůžou, je to z toho důvodu, protože jsou uměle vytvořeny. Jsou uměle vytvořeny tak, aby škodili lidem tady na Zemi. Jsou přizpůsobeny prostě pro lidi světla, nebo respektive pro bytosti světa, jsou jakoby neviditelní. Jo, opravdu člověk musí mít to povolení naopak tady z té druhé strany, protože to zanechává miniaturní stopu té, řekněme, temné strany. A bytosti světla je nevnímají, protože to, řekněme, opravdu jenom stopa něčeho a, jak už říkám, nebo tady zaznělo, ta rovnováha musí existovat a opravdu bytost světla může zasáhnout na požádání, ale už prostě v něčem trošičku větším, než prostě v nějaké drobné nesrovnalosti. Jak jsi říkal, dochází k převibrování Země, to znamená, zákonitě se musí měnit i čas, že jo? Protože je tady závislost mezi časem a frekvencí. Přesně tak. Momentálně se docela dost často manipuluje s časem. 24 hodin podle mobilu, hodinek pořád existuje, ale ten reálný čas se říká, že je teďka zhruba na nějakých 15 až 16 hodinách. Spousta z nás to může prostě vnímat, že jsou dřív unavenější, dřív chodí třeba spát, ale naopak taky třeba dřív, nebo respektive později, dneska vezmeme, začínají ptáci běžně svrdlikat. Jo, že prostě ti pořád ještě nejsou tolik předprogramovaní jako my lidé a vnímají prostě tu změnu velice intenzivně oproti nám. Když jsme u těch ptáků, četl jsem tvoji úvahu o přírodě. Teď v době, co byla ta koronavirová krize, když tak nazveme, tak lidi si našli znovu cestu do přírody a mnozí z nich objevili tu zázračnou moc přírody, stromů, zvířat. Přesně tak. Do přírody chodit co nejvíc to jde. Zpátky se propojit s tou přírodou, nechat tu technologii na chviličku bokem, ale právě v té úvaze to také bylo o tom, že dneska lidi sice jdou do přírody, ale z té přírody nic nemají. Pustí si typicky sluchátka do uší, hudbu na plné pecky, takže ruší ještě všechny naokolo a jdou a sednou si a myslí si, že prostě jsou v přírodě a odpočívají. Tak to ale nefunguje úplně. Člověk by měl se prostě jakoby propojit s tou přírodou, to znamená zkusit jakoby se zaposlouchat do těch zvuků té přírody, začít se prostě koukat okolo sebe, aby ten člověk začal vnímat tu přírodu, co vlastně je nebo není. A pokud jdeme na zahrádku, taky to můžeme brát jako přírodu, ale pokud tam pustíme rádio na plné pecky, necháme se ovlivňovat těma zprávama, které chodí snad každou čtvrt hodinu, záleží teda na stanici, kterou ten člověk poslouchá, tak je pořád ovlivněn nějakým tím systémem a není schopný se odpojit od toho systému, ve kterém žijeme, aby se propojil s přírodou. Právě člověk si by měl uvědomit, že většinou existuje duch toho lesa, duchové těch stromů, jsou tam víly, jsou tam... Dryády třeba. No. A právě tím, že se třeba můžu naladit na ten celek, na toho ducha, anebo třeba můžu obráceně se chci třeba uzemňovat, dívat se na ten strom detailně, prožít si tu kůru, že jo? Propojit se s tím stromem, čili bez sluchátek, bez techniky, se srdíčkem otevřeným do přírody. Že jo? Přesně tak. Jo, těch variant je tam potom spousta. Když třeba někdo utíká, že se chce odpočinout od energetických věcí, ale jde na energetické místo, tak málo kdy si odpočine, jo? Protože ta energie prostě sálá z toho místa. Je to naopak, když jsme spíš vyčerpaní, tak bychom něco takového měli najít. Ale pokud utíkáme do přírody si odpočinout, tak bych nevyhledával zrovna energetická místa. To jednak a ještě potom taková věc, že to není jenom o tom zážitku, ale že vlastně ta příroda, ty stromy nám umí s nás sejmout ty špatně kvalifikované energie, ty bloky, takže my dojdeme z toho lesa očištění, že jo? Přesně tak. Stačí, když si třeba člověk každý den a najde aspoň těch 15-20 minut, když se může v klidu sednout do té přírody, klidně na tu deku, ale položí si ty ruce vlastně na tu zem, stačí jenom požádat zase tu matku zemi, nebo každý, jak si ji pojmenuje, poprosí jenom, aby sejmula opravdu všechny ty negativní věci, ty temné věci. Ona si to ráda vezme, protože si to předělá energeticky to, co potřebuje ona a dobije nás vlastně tou čistou energií té přírody jako takové. Takže člověk může odcházet úplně vyčištěný, protože minimálně zapomene na ty všední starosti toho života, jo, že musí zaplatit tamhle složenky. Aspoň na těch 10 minut vypne a nabere neskutečné množství energie. Jo. Přece jenom hudba je dobrá, ale není to příroda. Jo. Tak já bych na závěr nějaký určitě zajímavý případ, kde jsi čistil nějaké prostory nebo bytosti. Čistil jsem prostory u jedné paní. Krásný byt, bylo to asi 3+1 tady v Praze. Bylo to ve staré čtvrti a když jsem přišel, říkám, no, tak tohle to je ale původně úplně předělaný byt. Jo, to bylo celé patro, jako jeden velký byt a teď z toho jsou 2 byty, říkám, protože vidím a vnímám, jak prostě přechází tady tyhle ty energie. No a tak jsem začal vlastně čistit. No a vlastně původní obyvatelé, vlastně dneska už bychom to nazvali duchové, přišli a říkají, tohle je náš byt. Říkám, no, jste se tady ale zasekli. Zhruba tak 100-150 roků zpětně a tenhle ten byt už není váš. Jo, už jsou tady nové a nové generace, takže je potřeba prostě odejít. Nechtěli a diskutovali hodně dlouho se mnou, tak jsem nakonec řekl, že mají tu možnost odejít dobrovolně, ukázal jsem jim cestu do toho světla. Říkám, pokud ne, tak se poradím, zavolám Archanděla Azraela, ten už vás potom doprovodí. A jakmile zjistili tady tohleto, protože to byla dřív židovská rodina, takže měli zase nějaké jakoby povědomí o tomhletom, když slyšeli tady tohleto jméno, tak se dobrovolně vzdali prostor jako takových, odešli do toho světla a majitelé mi říkali zhruba za týden, že opravdu naraz začalo dařit všem rostlinám v místnostech, celý byt vnímali prostě jakoby čistší, světlejší, když prostě slunce stejně nesvítilo a konečně se vyspali asi po 2 měsících pořádně. No je to taky proto, že tyhle bytosti vlastně nedostávají energii z hora, tak si musí brát z lidí, z kytek, ze zvířat. Přesně tak. Tak, jak my vyzařujeme takové to teplo, tu energii, tak vlastně tady tyhle bytosti se tím živí. Tak já bych poděkoval za zajímavé povídání. Já děkuju. A zase určitě někdy na viděnou. Mějte se. Naschledanou. Naschledanou.